Krásné jízdní vlastnosti na silnici, neskutečné jízdní vlastnosti v terénu, silný a výkonný motor. Je to Ineos Grenadier. Já bych se nebál říct, že to je takový nástupce ikonického Defendera. Když Land Rover přestal dělat tu starou krabici toho Defendera a nahradil to vlastně moderním Defenderem, který je plný elektroniky, tak majitel Ineosu se rozhodl, že zkusí na tu krabici navázat a udělal tohle. Pro mě to bylo, už se přiznal, na první dobrou velký překvapení, protože zatímco nový Defender je plný elektroniky, tak tady ten starý kousek sice je taky plný elektroniky, ale ta elektronika tam prostě není vidět. Ona tam za jízdy nevadí. Na silnici se to v podstatě chová jako normální auto. Má to takovou pro petrolheady zajímavou vlastnost, že tomu prošlápnete ten plyn na podlahu, tak najednou se ukáže ten šestiválcový bavorácký motor, který je vevnitř. O výkonu 210 kW a nejen, že to auto poposkočí, ale je takový ten krásný, nádherný zvuk, který prostě neomrzí nikdy. První wow, který uvidíte, když vlezete do té kabiny, je, že to je, jak kdybyste lezli do vrtulníku. Já úplně miluju tady nad hlavou tu přístrojovou desku, kde prostě mám tlačítka základních věcí. Jsou nádherně dostupná na první dobrou, na střeše třeba zavíráte uzávěrky diferenciálu, na střeše si pouštíte třeba jízdu z kopce a další prvky. A ta kabina je taková technicistní a myslím si, že každý z vás, kdo jezdí off-road, tak prostě máte rád věci, když jsou takové jako po ruce, hranatý, na první dobrou, nic dotykového. Když půjdeme do terénu, tak tam nastane to velké překvapení, protože je to skutečně plnokrevný hardcore off-road. Je vidět teda, že světlá víčka Grenadiera je do terénu úplně kouzelná, protože jsme ještě ani jednou nebrnkli. Musím teda říct, že to jede jako docela jako neskutečně. Myslím si, že jako tady v podstatě stačí držet volant a to auto v podstatě jede úplně samo. Když bych k tomu přidal nějaké zápory, které třeba mě vadily, tak konkrétně z mého úhlu pohledu benzínová verze má relativně vysokou spotřebu. Upřímně, já jsem se hýbal někde kolem 17 litrů, ale dostal jsem auto, který bylo úplně nový, tak možná, že by ta spotřeba ještě trošku klesla. Co mě rušilo, byl ten rate. Poloměr otáčení je víc než 13 metrů, je to hodně vidět. Nicméně, když jsem se na to ptal právě u Daibich 4x4, tak odpověď zněla, že od modelového roku 2026 přesně na tady tomhle tom Ineos zapracoval a nový Grenadier v roce 2026 bude mít ten poloměr otáčení, řekněme, o trošku lepší. Já se musím přiznat, že já jsem byl minulý týden ve Skotsku, byl jsem na vnějších hybridách a byl jsem překvapený z toho, kolik lidí tam používá Grenadiera. Jediný, z čeho bych měl já možná trošku obavy, ale možná to je nepodstatný, je vydat se třeba s Grenadierem někam do střední Afriky, protože uvnitř ta krásná technika od BMW, tak bych se trošku bál, jestli někde na vrakáči v Africe, když mě uletí třeba nějaký díl, jestli tam najdou to, co já zrovna potřebuju. Grenadier si pořídíte od 1,8 milionu korun z daní. A nahoře to končí podle toho, co si do toho vymyslíte. Jaký si koupíte zahrádky, šnorchly, další výbavu a podobně. Přijde mi, že z pohledu cena-výkon je to dobře. Jo, prostě nijak mě ta cena neruší. Myslím, že to auto má vlastnosti plně odpovídající tomu, kolik za to zaplatíte. A myslím si, že i třeba v České republice si Grenadier určitě najde hodně zákazníků. Rád bych ještě jednou poděkoval Daibichovi 4x4 za to, že jsme měli auto celý měsíc, protože půjčit si auto na 2 hodiny nebo na víkend by určitě neumožnilo tady takto poznat a říct o tom skutečně všechno, co si to auto zaslouží. Takže kluci od Daibicha ještě jednou moc krát děkuju.